Takže já jsem na letišti ve Sfaxu. Podařilo se, čeho jsem se obával, že nemusí být, a to je, že vojáci mi tady prodali 100 litrů benzínu a potvrdili to vlastně velmi pozdě a tak dále, takže jsem se obával, že to nebude. Takže mám teď plné nádrže a ten další let vlastně je ještě kus podle tuniského pobřeží a potom přes Palermo na Sicílii až do Brindisi. Tak mělo by to trvat nějakých 5 hodin, doufám, že nebude příliš silný protivítr. Jinak samozřejmě cestou jsou nějaká letiště, ale rád bych prostě doletěl do toho Brindisi, kde už mám vyjednaný benzín a přenocování a tak dále. Takže držte palce, díky moc a já se ozvu.